I only hope it lasts. Čau lidi, já vás zdravím u Let's Play z Interactive Buddy. A dneska... Let's set aside our differences and be friends. Za prvé, vaším úkolem je... Takhle, po něm hodit toto. Což jsou ještě minihry. Ale ty bylo ne toto, myslím toto. Tady ono, to jsem myslel. A naším druhým úkolem je poslat dát mu mimino, jako tak. Be careful, I'm a delicate soul. Tak, to je ono lidi. Zemři! Why is this ship number one? A třetí úkol je, my jsme si vzali ruku a dali mu podružce. Ahoj! Víte, že si ho teče i krev? Takový mod. Tak. Teď dostane! Ahoj! Já to mám krev. Tady máme vody. Víte, a teda nebudeme se už nádat, ukážu vám novou střílečku. Zbohem. Blim this piece of shit. Ježiš, on to mluví z prosté slova. No. Prostě si přetlím. Teď si vemu šatku. Teď vám ukážu, jak udělat kulomet. Což je v tomto challenge. I think I love you. A vyštěte, a vyštěte, tak je to. Takže kamaráde, utíky, jenom tě zabiju. Zbohem! Šmede. Neměl jsem tě díky. Stichneš! Haló? I hate my Why are you doing this? I really enjoy your friendship. I only hope it lasts. Počkejte. Teď uděláme něco, co... Počkej, jak se to dělá. Tak můžeme začít. Slugger's Run is my name. Infant Cross is my game.